Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude v podstatě o třech tématech. Za prvé, 17. prosince vláda oslavila dva roky svého působení. Za druhé, to bude opětovné připomenutí před kyberzločinci, zvláště v tom předvánočním čase. A za třetí, se tentokrát budu více věnovat korespondenční volbě, kterou navrhuje tato pěti koalice. Jdeme hned na to. A jak už jsem řekl, 17. prosince letošního roku to jsou přesně dva roky od toho, kdy byla jmenována současná vláda Petra Fialy. No a já jsem si tady pro vás udělal takový výčet toho, co tato vláda slibovala a co nesplnila, když jsou teďka vlastně ve svém poločase. Jenom připomenu, že novináři se teďka často ptají hnutí ano, proč jsme my změnili svůj pohled na korespondenční volbu, k tomu se dostanu ve dvojím metru v té rubrice. Ale moc se neptají současné vlády, proč nedodržela sliby v těchto věcech, které já vám teďka tady schrnu. Což mě trochu mrzí od těch novinářů. Takže nebudeme zvyšovat daně, daně se zvyšují. Nebudeme zvyšovat koncesionářské poplatky, je tu návrh na zvyšování. Zajistíme 130 průměrné mzdy pro učitele, což je dokonce součást zákona. To také nenastane od příštího roku. Nebudeme zvyšovat odvody živnostníkům. No tak ty se zvýšily e, tou změnou daňového balíčku. Nebudeme měnit systém mimořádné valorizaci důchodu. To říkali e, politici Loni ještě e, v, tomto, v této době, v tomto období. Nakonec e, se to změnilo a to dokonce za mě e, proti ústavním principem, protiústavní změnou, protiústavním postupem v poslanecké sněmovny. Tady tu mám takový obrázek, kde koalice slibovala, zajistíme seniorům důstojný život. Tak jak? Sebereme jim slevy na jízdném, snížíme jim valorizace důchodu, o tom jsem hovořil, omezíme jim zdravotní péči, výrazně jim zdražíme energie, léky, jídlo a vše ostatní, Naučíme je našemu zdravému myšlení, které je jediné správné. Tak tolik taková jako nadsázka a odbočka. Jdeme dál. Na začátku slibovali politici, že nebudou prodlužovat věk odchodu do důchodu, že to není téma pro toto volební období. Zase změna. Nestane se tak. Ceny potravin prý klesnou po tom snížení o 3% body u DPH. To nám říkali celou dobu při projednávání daného balíčku, jak je vidět, neklesnou neklesnou. Naopak, budeme rádi, když ty ceny zůstanou ve stejné výši. Nebudeme vracet dotace pro obnovitelné zdroje na faktury pro podnikatele a spotřebitele, pro občany. Dokonce se minister financí nechal slyšet, že se bude soudit, arbitráží, že se toho nebojí. Tak, jak vidíte, rozpočet na rok 2024 největší úspora státu je právě znovu obnovení tohodle z toho poplatku, který zaplatíme zase všichni my, včetně firem. Takže budou se vracet do dotace. Ne, že nebudou. Zrušíme závislost na Rusku. Nebudeme kupovat komodity, plyn a ropu. O tom jsem tady mluvil minule. Tak plyn a ty, ty nákupy plynu z Ruska rostou, tvoří až 40%. Pokud je o ropu, tak to je dokonce nejvíc od roku 2010. Takže zase se to Zase se to nedodrželo. Budeme řešit otázku odlivu dividend do zahraničí. Jo, to byl další takový příslip. No tak odliv dividend se za poslední dva roky výrazně zrychlil a je rekordní. Je rekordní. Budeme pracovat na zvýšování konkurence na telekomunikačním trhu. Tak tam je to také za ty dva roky úplně beze změn. My jsme na 193 místě ze všech zemí. Omezíme rozsah šedé ekonomiky. Další příslip. Tak tam i tím zrušením EET vidíte, že to jde úplně opačným směrem. Mimochodem dle studie Information, Informal Economy in the Czech Republic 2023 šedá ekonomika v České republice poprvé v historii zdolá hranici bilionů korun. Jo? Takže to také nebylo splněno. Jedna z dalších věcí, tato vláda říkala, že bude bojovat s korupcí a že to že vymítí, říkal vždycky deagrofertisáci, -agro, de že k tomu dojde, a že podpoří ten whistleblowing, což je ta ochrana oznamovatelů právě korupce. Tak, to se stalo mimochodem, to je zrovna výročí, protože před rokem vláda přišla, podpořila, včetně nás. My jsme proto hlasovali taky zákon o ochraně oznamovatelů, která má chránit lidi, kteří upozorní v těch rezortech na korupci či jiné takové podobné jednání. Tenkrát se tím chlubili. Teď nastala ta situace velmi zajímavá, že dva takový oznamovatelé na ministerstvu spravedlnosti a na ministerstvu dopravy byli vyhozeni. Takže zase úplný opak toho, co ta vláda slibovala. Jak říkám, tohle to udělat my, tak jsou plná náměstí. No, vrcholem toho je, že soud už dokonce v jednom případě v pravomocném rozsudku konstatoval, že minister dopravy Martin Kupka svévolně zabránil tomu, aby vláda jmenovala Vistel Blorea, omlouvám se, šéfem drážního dohledového úřadu což byla odveta. Plyne to z pravomocného rozsudku, který seznam zprávy získali. Tady máte odkaz na, na ten celý článek. Takže tam máte dokonce pravomocné rozhodnutí, že místo, aby ta vláda je chránila, ty oznamovatele, tak dokonce eh, po nich, eh, po nich jde. Neuvěřitelné. Takže to je úplný opak. Dál. Zaručíme, že každý člen vlády bude ovládat aspoň jeden cizí jazyk. Opět, když se podíváte znalost cizích jazyků, tak opět nedodrženo to, tohle ten příslip, tenhle ten slib. Konec konců i sám samotný premiér, a víte, že jsem tady o tom hovořil, musel číst ty zdvořilostní fráze při návštěvě Izraele. No a v neposlední řadě budeme konstruktivně spolupracovat s opozicí. No tak o tom vůbec není řeč, protože všechny ty věci, u těch normálních zákonů jsem nad tím mával rukou, ale ty věci, které se týkají těch dlouhodobých koncepčních věcí, kde by měla být spolupráce koalice opozice, tak ani tam to nefunguje. Ať už je to penzijní reforma nebo rušení některých dlouhodobých produktů, jako je třeba stavební spoření. Tak, toto vše si vemte, si musíte orámovat těmi výmluvami této koalice, že všechno vlastně ty škrty a zvyšování daní a já nevím co, všechno dělají proto, že se naše země zadlužila v době covidu. Nesmyslně, údajně. Já neustále dokola opakuji, že pozměňovací návrhy, které vedly tehdy, nebo by vedly tehdy ke, k těm kompenzacím, které by byly vyšší na delší dobu a pro více lidí a firem, navrhovala tehdejší opozice, dnešní vláda. Oni na to zapomínají. No, tak jsem si řekl, že k tomu tomu druhému výročí fungování této vlády vám tady ve videu, které běhá po internetu, připomenu tehdejší slova opozice ve vztahu k těm kompenzacím, ke kterým se dneska už neznají. Pojďme si to video pustit. A v tu chvíli musí ta vláda říct, my vám to všechno budeme kompenzovat, protože to jinak jako nejde. Výzvu premiéru, premiérovi vlády České republiky Andrej Babišovi, a všem dalším ministrům, kde budeme požadovat po vládě přípravu následujících bodů. Aby uhradila 100% nákladů podnikatelům a firmám. Proto se jako topka snažíme už rok, aby opatření byla doprovázená i adekvátním odškodněním a pomocí lidem. Otázku nedostatečných nástrojů pro odškodňování, kompenzování ta podpora by měla být vyplácena velmi jednoduchým způsobem, odstraní se zbytečné papírování a bude to rychlá a účinná pomoc. A to je odpuštění odvodu živnostníkům, odpuštění odvodu malým firmám a odškodňovací zákon. Zách... Peníze, které rozdávali a které se nakonec jako ukázali jako neúplně funkční a způsobilo to deficit. Tak jsme si osvěžili paměť a jdeme dál. Statistika. Takže, co je výsledkem toho všeho? A to jsou fakta. To není pohled populistické opozice. To jsou jasná čísla. Máme největší pokles reálných mest ze všech zemí OECD. Jsme jediná země, která se nedostala na předcovidovou úroveň. Máme nejnižší ekonomický růst. Máme nejvyšší energetickou inflaci, která, teda, která počítá nárůst nebo pokles cen energií. Máme šestou nejvyšší inflaci ze 41 sledovaných evropských států. To je uh, údaj z listopadu 2023. Petr Fiala je nejméně oblíbený světový lídr a důvěra ve vládu se trvale klesá, blíží se historickým minimum. To znamená, plně důvěřují nebo rozhodně pouze 2%, spíše 15%. Tady máte tabulku, kde vidíte, že v součtu je to 17%. A tady máte odkaz na článek. Fialová vláda je ve svém poločase na stejném dně jako neoblíbený nečasů v kabine, kde vidíte ten graf, kde těch 17% je jenom o půl procentního bodu nad půl bodu nad důvěrou nebo nedůvěrou u nepopulární vlády Petra Nečase. Takže už jenom chybí krůček. To jsou, tohle to jsou fakta. No, a abyste viděli, že ta nekonzistentnost, která mě vadí, já jsem vám tady dal celý výčet těch věcí, co vláda slibovala a co, na a co dělá. A to, samozřejmě se to zobrazí právě v té nepopularitě. A to teda musím říct, že média docela tuhle tu vládu eh, si chrání v úvozovkách do určité míry. Protože jakoby až takhle se úplně otočit o, o 180 stupňů, ve všech těch tématech, které jsem tady vyjmenoval, tak to by prostě muselo být dnes a denně jakoby v médiích. A to já teda fakt nezaznamenávám. Jo? Často tam právě vidím, jak si kňourání nad tím, jak my jako opozice jsme zlá, jak to vláda má těžké, jo? taková ta relativizace tohohle z toho. No, a abyste viděli, že to není jenom o té politice nitrostátní, ale i ve vztahu k Evropské unii, tak jsem si tady našel projev Petra Fiali z kongresu ODS v roce 2014 a jeho postoj k Evropské unii. Abyste viděli, že i zde je to obrat o 180 stupňů, takže těm číslům v té nedůvěře této vládě se opravdu nelze divit. Pojďme si pustit dneska druhé a poslední video. Máme akceptovat každý nesmysl vymyšlený v Bruselu jenom proto, že to je z Evropy? Máme se zase tvářit jako pokrytci, navenek se přizpůsobovat tlaku a doma si myslet něco jiného a dívat se na to, jak se nám naše hodnoty rozpadají pod rukama? Braňme se, braňme se. Nenechávejme si otrávit život za komplexovanými hlupáky, nenechávejme vyžírky, pomatené levičáky a mainstreamové extrémisty, aby svoji nespokojenost a komplexy proměnili v to, že otravují vzduch který dýchají dobří lidé. Já jsem šel do politiky proto, abychom se začali bránit. Aby mlčící většina slušných, normálních lidí mohla v klidu žít. Potřebujeme kontrarevoluci normálních lidí, aby nám zase nebyla ukradena naše svoboda, náš každodenní život, náš domov. Takže tohle to všechno bylo k tomu druhému výročí vzniku této vlády a teďka pojďme k dalšímu tématu, a to jsou aktivisté. Moje oblíbená záležitost. Aktivisté, víte, že blokují, komplikují, ničí, lepí, hází, znečišťují a podobně, ale v momentě, kdy někdo něco udělá jim, tak kňučí. Tady vidíte print screen Twitteru tweetů poslední generace. Během dnešního pochodu došlo k nepříjemnému incidentu. Já jsem se lekl, co se tam stalo. Dva příznivci nejmenované pidi strany si na nás počíhali a velili na nás dva kýble vody. já jsem pak viděl to video, tak oni se ani netrefili tou vodou. Prostě útok vodou, kýblem vody je nepříjemný incident. Oni se pak tomu věnovali v zásadě dva dny na sociálních sítích. Vtipné a ten kontrast, jo, vtipné na tom je a ten kontrast je neuvěřitelný, že oni jako poškozují všechny ostatní. Nejenom u nás, ale po celé Evropě a ta poslední generace to vlastně vždycky se tím chlubí, dává ta videa z celé Evropy, z celého světa. Konec konců zakladatel poslední generace je před německým soudem za poničení Braniborské brány. To máte tady, ten odkaz na článek. Ne. Za poškození Brniborské brány jednou ze symbolů Berlína se bude před soudem v Berlíně zodpovídat 6 lidí z klimatického hnutí poslední generace. Jedním z nich je aktivista z Prahy, Arny Springorum, který má vedle německého českého občanství. On organizuje právě i ty demonstrace v České republice. Škoda na významné památce, podle Berlína činí 115 000 eur, to je 2,8 milionů korun. Takže to jsem tady nemohl nedat. Takže... Poslední generace, která ničí, komplikuje život, e, jako kvůli ní často po, e, jsou, e, jsou kolony v, v dopravě, oni dokonce blokují i letiště, ale tak jsou sami hrozně nervózní v momentě, kdy se vlastně ta jejich medicína dostane na ně, když se jim to vrátí jako bumerang. No. Takže proto jsem se tady o tom zmínil a my jdeme na ochranu spotřebitele. předvánoční čas a vrchol fungování tzv. kyberzločinců, kyberešmejdů. Takže dneska monotématicky se jim budu věnovat a zase to rychle takhle prolítnu. Dejte si na to opravdu pozor. Je poslední týden před Vánoci. Tak, tady první. Kyberešmejdi nastražili před Vánoci další pas, tentokrát pod hlavičkou zásilkovny. Takže tentokrát je to o tom, že se mezi lidmi šíří podvodné zprávy, můžou to být SMSky s předmětem doručení pozastaveného balíčku. Máte balíček čekající na doručení, použijte svůj kód k jeho sledování a přijímání. Jo, ja, takže zase pozor, i přesto, že jste třeba nějaký balíček poslali nebo čekáte, tak v tomhle tom být fakt velmi opatrný, protože teďka právě chodí něco takového. Když na to kliknete, zase si stáhnete nějaké viry, někomu umožníte, aby vám Mohl koukat do, do vašeho počítače na internet banking a, a podobně. Tady, dál. Posouvá se to směrem, že ty kyberšmejdi dělají falešné stránky. Takže tady je příklad, že se objevily falešné stránky známých e-shopů. Poslední případ je, zdařila napodobení na internetového obchodu alza.cz při nákupu na takové podvodné stránce peníze samozřejmě skončí v kapsách podvodníků. Takže fakt jako pečlivě se dívat na tu webovou, na tu adresu, na tu URL adresu, že to skutečně je alza.cz bez nějakých jaksi kudrlinek kolem. Jo, opravdu být v tomhle tom obezřetní, ale hlavně není důvod jakoby klikat nikam na nějaký odkaz. Když něco si chci najít, tak si to sám jako naťukám na klávesnici. Tím se tomu vyhnu. Nicméně neskončilo to jenom u e-shopu Alza. Tady jsem zaznamenal, to je další článek, že ty, tyhle ty kyberzločinci nelení a vytvořili další zdařilou kopy. Tentokrát, tentokrát se týkalo internetového obchodu s oblečením Zara. Jo? takže zase falešné stránky, Eh, pravděpodobně to běží tak, třeba na tohle to já jsem nenarazil, já jsem narazil na to, že mi někdo poslal, že jsem mám vyzvednout eh, nějaký balíček. Tak tam jsem to samozřejmě smazal. Dokonce mi představte si, minulý týden někdo volal, jestli se ten následující den potkáme, že má pro mě ten domluvený úvěr ve výši 250 tisíc korun, jak jsme spolu mluvili. Úplně takhle suverénně, já jsem říkal, cože, to nemyslíte vážně, my jsme spolu mluvili? Ano, včera jsme spolu hovořili. A já říkal, to myslíte vážně? On říkal, ano, tak jsem to zavěsil. Tak rozumíte, že, jako, já jsem si s někým domluvil, že mi půjčí 250 tisíc korun. Takže jako opravdu blázinec. Jo? Takže tady nejdřív Alza, teďka Zara. No, ten podvod obecně, eh, už jsem vám tady o něm hovořil minule, eh, je v tom, že ty kyberšmedi se snaží Okrást ty lidi, zejména se to týká seniorů, bohu, bohužel a ten scénář je neustále stejný. Oni říkají, že ten účet, bankovní účet že je napaden, že máte všechny peníze vybrat a odnést je do Bitcoin mapu. E, tak, tady se to podařilo naštěstí na poslední chvíli zachránit. To je zase další článek, už čtvrtý té seniorky, protože ona neměla internet banking, takže oni dokonce pro ní poslali taxíka. Takže i tohle se jim vyplatí a působí to potom jako věrohodně, že o vás pečují. Tak pozor, jo? do Bitcoin matu nikdy nic nedávat, neposílat, nevybírat. Položit telefon, radši zavolat do své banky, když chcete mít 100% jistotu. Poslední odkaz je trochu osvěty. Stránky České obchodní inspekce a rizikové e-shopy. A tady máte seznam rizikových e-shopů, zase ten odkaz najdete pod tímto videem. Doporučuji si na to kliknout, podívat se tam, protože tohle je úplně nejlepší obrana. Za prvé říkat okamžitě ne, neklikat nikam, nereagovat a mít aspoň základní informace o těch e-shopech, které se vydávají za někoho jiného nebo které jsou rizikové. Kde tyhle ty kyberzločinci číhají. Takže tady máte jejich seznam. Opět připomínám, fakt se s tím roztrpitel, že 31. ledna chystám fakt velkou konferenci na tohle téma kyberzločinců, kde bych rád pozval i policisty, kteří tyhle ty případy šetří, ČVUT a další instituce, aby jsme si podívali na to, jak třeba umělá inteligence v tomhle, těmhle s Kyberzločincům pomáhá. Takže já to i budu furt připomínat. 31. ledna budu chtít, aby to bylo otevřené, aby se tam dostala i široká veřejnost, média, aby ta osvěta byla plnohodnotná. Tak. A my jdeme na další rubriku, což je politická hyperkorektnost. Nejprve dva obrázky, dva takové vtípky, které reagují na situaci v Evropě a oslavu pro Hamas která, kterou jsme teďka zaznamenali v poslední době na demonstracích v západních metropolích. Musím říct, že jsem rád, že my jsme takovým ostrůvkem, jak by řekl Miloš Zeman, ostrůvkem pozitivní deviace, kde my tohleto nemáme až tak. A když, tak se podařilo třeba jednu demonstraci zakázat. Tak tady jeden obrázek, kde se přemalovává logo Evropské unie, ty hvězdy, vidíte to. Tady druhý, Pohled do Londýna, Anglie, teď Anglie, eh, Anglie, která bude, eh, nebo Anglie dříve vlastně a Anglie nyní, jo, tak tam vidíte, jak se, to, eh, jak se to mění. No, já bych si z toho moc jako srandu nedělal, protože ta situace může být vážná ten konflikt... Eh, v Palestíně se ukazuje, že obnažil to, o čem já tady hovořím už roky, to, co se děje v západní, v západní Evropě. Na to navazuje, ačkoliv to tak nevypadá, téma přijetí či nepřijetí, ratifikace či neratifikace Istanbulské úmluvy. To je tady tenhle ten článek. Já bych to nazval nekonečný příběh. Proč na to navazuje? No, protože mi přijde fakt jako vtipné, že se tady vytváří tlak na nás, na poslance, na senátory, aby jsme ratifikovali evropskou, e, istambulskou umluvu s tím, že, si, že se jinak Česká republika že bude poškozená. Jo? A, tady, a je to přesně v kontrastu s tím tématem, e, o kterém jsem mluvil před chvilkou. Proč? jako? Odmítnutí Istanbulské umluvy by Česko poškodilo. Jak by to poškodilo? Jde o ochranu žen před násilím a nebude o to formálně přijmout nějaký dokument, ale ve výsledku se tam nic v té zemi nezmění. Já jsem vám tady přece před časem ukazoval grafy, tuším, že to bylo Švédsko, Německo a Francie, kde i po ratifikaci Istanbulské umluvy vzrostl počet násilných, sexuálních násilných trestných činů. Takže to vůbec na to nemělo žádný vliv. Eh, u nás jak jsem viděl ty statistiky, tak takový trend nemáme. Tak já jsem myslel, že bychom měli Českou republiku hodnotit podle toho, jaké jsou u nás v této věci trendy, jak jsou u nás oběti chráněny, jak se to vyšetřuje a tak dál, a se do toho dává prostředků, jak fungují orgány činné v trestním řízení. Pojďme tohle to řešit, když to není dokonalé, když to není dobré. Tohle to se má e, řešit, tohle se má hodnotit. Nikoliv to, že ratifikujeme nebo neratifikujeme. Tady. Tady taky máte článek z konce listopadu. Poslanci senátoři, kteří chtějí zabránit ratifikaci úmluvy Rady Evropy o prevenci potírání násilí na ženách a domácí, domácího násilí, známe jako Istanbulská umluva, neříkají B, jež s tím bude spojeno. A to je fakt, že krok Česko poškodí v očích zahraničních spojenců, mimo jiné také v OSN, němž usilujeme o pozici nestálého člena rady, bezpečnosti, schodují se odborníci, nás to poškodí v očích zahraničních spojenců, tedy těch spojenců, u kterých počet znásilnění roste v těch jejich zemích. Jako to, už, fakt jako už jsme se normálně pomátli, tohle přece není normální. Jako buď budeme hodnotit to, jakým způsobem se to vyvíjí v těch jednotlivých zemích, co ty jednotlivé země dělají, aby tomu zabránili, jak citlivě třeba policie šetří ty případy, to je přece ta podstata. Ne, že budeme mít formálně čárku, že něco ratifikujeme. A když ne, tak nás to poškodí. Já, t, t, fakt jako my žijeme, virtuální realita, tohle je virtuální realita, hrozně to tady vlastně tohle to říká je jedna z těch odbornic oslovených v tom článku je zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková a Obrenčíková, takže to si přečtěte, mě to jak vidíte vytočilo tady v přímém přenose, v tomhle díle. Tak, a já jdu radši na dvojí metr. Od rubrika Dvojí metr a zase návaznost na první téma. Já jsem vám tady vlastně představil výčet toho, v čem vláda, pětikolační poslanci, pětikolační politici něco slibovali před volbami i po volbách a teď to nedodrželi. Úplně to otočili. Úplně to otočili na druhou stranu. A pak je tady jedno téma, to je korespondenční volba. A v tomto tématu novináři permanentně opakují mantru, že ano, má vysvětlovat změnu proti roku 2017. Jo? Takže všechny ty otočky o 180 stupňů u současné vlády, tak tam ti novináři se tak neptají, možná protože těch otoček je tam tolik. Když jsem tím zabral prvních 14 minut. A proti tomu u korespondenční volby furt nám to vrací. Tak už tohle to je jedna rovina dvojího metru. Tady jeden příklad za všechny. Jindřich Šídlo, jen drobná rada pro politiky, ano. Když teď musí vysvětlovat, proč nechtějí korespondenční volbu, když jí měli v letech 2017-2018 programu vlády. Pokud budete argumentovat příkladem zrušených voleb v Rakousku, co je to trochu, což je trochu mimo, protože se to stalo už v roce 2016, nemáte zač. Nebo není zač. No, tak za prvé, já jsem byl vždycky proti korespondenční volbě, vždycky, takže já jsem v tomhle s tom konzistentní, to za prvé. Za druhé, eh, hnutí, ano, může v některých věcech prostě změnit svůj názor, svůj pohled. Oni pak tam mezi tím proběhly ještě volby třeba ve Spojených státech a to, co se tam dělo tak si myslím, že nevratně poškodilo demokracii v Americe. Jo? Takže když už, jo? takže já jsem teda neslyšel, že by někdo argumentoval Rakouskem, ale dobře, i kdyby. Ale ten první dvojí metr jsem vám tady řekl. Ten druhý, nebo ta druhá rovina toho dvojího metru je to, proč se teda Jindřich Šídlo a podobní neptají ODS. Protože ta naopak korespondenční volbu nechtěla a teď jí chce. Takže tam je to zrcadlově opačně. Jo? Oni se ptají jenom nás v čem, proč jsme se změnili. Ale ODS se neptají, proč se změnili. Tady příklad. Korespondenční volba možná víc škody než užitku. Tomáš Jirsa, senátor. Návrhy zavést korespondenční hlasování pro volby do poslanecké sněmovny pro Čechy žijící v zahraničí se v parlamentu objevují již více než 20 let. prosazení této změny voleb se však nikdy nenašla potřebná většina. Je zcela jistě politickým umění menší koaliční strany TOP 09, že tuto svoji prioritu prosadila do koaliční smlouvy současné vládní koalice. Jakkoliv jsem koalici spolu volil a současnou vládu podporuji, pevně věřím, že schválení korespondenční volby poslanci ještě dobře zváží. A pak je tam popis, proč je to špatně. Dál, jdeme dál, další příklady. 8. listopadu 2020, jo? To, je, to je relativně nedávno, jo? tak když se srovnáváme s tím, co říkalo ano v roce 2017. Aspoň by bylo fér, aby novináři našli tu odvahu a připomenout, co říkala ODS v roce 2020. Průběh voleb amerického prezidenta jsme u toho, níž přinesli zrad a vítězství Joe Bidena korespondenční hlasy. Podle některých českých politiků ukazuje slabiny korespondenčního hlasování. Podle předsedy ODS a politologa Petra Fialy nové formy hlasování představují riziko, protože pro demokracii je důležitá důvěra lidí a také přijetí porážky jako legální a legitimní. Platí dvakrát měř jednou řeš, než se rozhodneme pro jiné způsoby hlasování uvedla na sociálních sítích. Jiný, jiný příklad a jiná citace z Fora 24 nové formy hlasování představují riziko. Spojené státy bojí s, důvěr, s nedůvěrou v regulérnost korespondenčních hlasů posílenou rozdílnými zákony v jednotlivých státech, což ovlivňuje sčítání a zdržuje vyhlášení výsledku netrpělivost podezřívavost a rozhodčení jsou pochopitelné bez ohledu na to, zda jsou na místě tohoto, ať si všímají všichni sociální inženýři, co u nás chtějí pořád něco měnit. Komentář Petra Fialy, 8. listopadu. Střih Petr Fiala, 7. prosince roku 2023. To bylo před 12 dny. Korespondenční volba pro české občany v zahraničí míří do poslanecké sněmovny. Opozice hrozí obstrukcemi, ale jsme připraveni korespondenční volbu prosadit. Je to krok správným směrem. Takže další otočka o 180 stupňů. Mohl bych to klidně dát do, toho dnešního, do, té první dnešní rubriky. Já jsem to nedal záměrně, nechal jsem to tady, protože to je ten dvojí dvojitý metr. Protože nejenže ODS a Petr Fiala, přímo Petr Fiala, udělal otočku o 180 stupňů, ale to, že novináři se jeho na tuhle otočku neptají, ale ptají se na tu otočku nás. Znovu připomínám, já jsem byl vždycky proti korespondenční volbě a budu proti ní vystupovat i v momentě, kdy to bude v poslanecké sněmovně. Tak a my jdeme na poslední rubriku. A aby se nám to krásně spojilo s tématem korespondenční volby, respektive s tím vlastně, proč to pěti koalice teďka tak, až bych řekl násilně, Tlačí v době, kdy tady máme soupis priorit, o kterých já jsem tady hovořil, co všechno se má dít s touto republikou, ekonomický růst, boj s inflací, energetická krize a podobně, proč tlačí zrovna tohleto téma? Tak mám tady pro vás zajímavé komentáře ze sociálních sítí, které vlastně ukazují, já bych to nazval, takovou demokracii 2.0 v podání voličů přízniců pěti koalice, dokonce od lidí, kteří spolupracují s některými vládními stranami a jak oni si vlastně to představují, když to náhodou nevíde ve volbách, když to náhodou nevíde ani s pomocí korespondenční volby, tak si to představují takhle. Lukáš Valenta. Hnutí ano je mafie. Předseda Andrej Babiš je vyšinutý primitiv a hlava organizovaného zločinu. Kvalita života v této zemi je přímo uměná vlivu tohoto zločince na veřejný život. Hnutí ano nesmí mít už nikdy exekutivní moc a nebude. I kdybychom měli stavět barikády. Já si myslím, že to je krásné vysvětlení tohle spolupracovníka Stop 09, která, který vlastně ukazuje, už to, nemůže to vydržet dva roky před volbami a vlastně říká, že hnutí ano nemůže vyhrát, že půjdou na barikády. Ne, neuzná, volební výsledek. Takže je vidět, že ani už vlastně, dneska se ukazuje, že ani ty korespondenční volby pro některé nemusí být dostačující. Když jsem se vůči tomu vymezil, tak mě tady Marie Šabacká napsala, pan Valenta je běžný občan, který svobodně vyjádřil svůj názor. Vy sám přece aktivně bojujete za svobodu slova. Přijde mi zvláštní, když poslanec sněmovny na svém profilu zesměšňuje nebo kritizuje za názor konkrétní osobu, která nezastává žádnou veřejnou funkci. To si nechte pro politiky. Tak tady to vidíte. Takže ne, svobodně vyjádřil svůj názor. A já boju za svobodu slova. Boju, ale svoboda slova má nějaké limity. Vybízet k tomu jít na barikády, stavět barikády, a vlastně nerespektovat výsledky voleb to už je podle mě za hranou, Jak, jo? nebo kde je ta hranice? Takže tohle je v pořádku, to je ta svoboda slova. Fajn, dobře, takže já si tady najdu článek, který vyšel na iDnes. Tomáš Čermák dostal za podporu terorismu 5,5 let. Vrchní soud v Praze potvrdil Tomáši Čermákovi trest vězení ve výši 5,5 roku za podporu a propagaci terorismu. Lodní měla na sociálních sítích nabádat své sledující, aby za použití všech prostředků včetně násilí zabránili přijetí novely pandemického zákona. Rozsudek je pravomocný. Takže tady je ta hranice. Tady někdo dostal pět a půl let, když vybízel k násilí, aby se nepřijal pandemický zákon ve sněmovně a v senátu. Naproti tomu tady někdo, a to není někdo obyčejný, Lukáš Volenta je tady známá firma, Výbízí k tomu, že ano, prostě nevyhraje. Prostě to nepřebere tu moc. Jinak se půjde na barikády. Za mě je to úplně e, ze stejné kategorie. A zase, to by skoro spadlo i do 2 metrů. Buď teda platí, že nemůže zaznít ani jedno, ale nebo může zaznít obojí. Ale tohle to jako by není možný. U jednoho pět a půl let a u druhého já jsem dostal vynadáno, že jsem si dovolil na to reagovat. Je to je jako šílená doba. Ale pojďme dál. Oni opravdu příznivci pěti koalice ztrácí nervy. Já jsem potom k tomu ještě něco napsal. A tady někdo už přirovnává hnutí ano k Hitlerovi. On nespochybňuje demokratické volby. On spochybňuje vás. Hitler byl v Německu také demokraticky zvolen. Takže, takže eh, už hnutí ano je přirovnávámo k NSDAP a Babiš k Hitlerovi. Já jsem na to něco napsal, že mi to přijde už přes čáru a on, to já se ptám vás, proč se jako ano, které bylo stvořeno pro uchopení osobní moci Babišem, ještě dnes, kdy už je to celé jasné, chováte srovnatelně s NSDAP, které hitlerovými ústy pro sebe vymáhala nárok na všechny demokratické principy, aby mohla uchopit moc ve státě. Napsal Ondřej Hladík. Máte pocit, a ještě mám modrou fajfku, máte pocit, že to je výjimka? Ne. František Danko. Hitler taky vyhrál volby demokraticky. Němci neprotestovali a potom už protestovat nesměli. Svět to stálo 60 milionů mrtvých. Takže se tady srovnáváme s tím, že zřejmě, když vyhraje nutí ano, tak bude asi třetí světová válka, desítky milionů mrtvých. Michal, za mé skvělé srovnání. Eh, eh, za mě je to skvělé srovnání, tak co se vstekáte. Hitler i Babiš mají společné rysy. Autoritářství, pocit, neumilnosti a nulová sebereflexe. Vynucují si slepou poslušnost a takovými lidmi se primárně obklopují. Jsou ochotní obětovat kohokoliv. Tady máte tři příklady, to není výjimka. Takže ano, je přirovnáváno k NSDAP, Babiš k Hitlerovi. Všecko frčí, běží, nic se neděje. Když ale náhodou někdo se postaví proti této vládě nebo proti sněmovně a senátu, takže klidně i proti mně, začne tam vyhrožovat, tak dostane pět a půl let. Tady tyhle ty věci jako, jako frčí, jako by se nechumelilo, protože jsou to příznivci pěti koalice, tak je to zřejmě v pořádku. Tolik tedy zajímavé komentáře ze sociálních sítí. No a protože je to vlastně dneska poslední díl eh, před eh, svátky, před Vánocemi, tak bych se chtěl rozloučit s určitou nasázkou a takovým pohledem humoru na nás, poslance, poslanecké sněmovny. Našel jsem si tady pro vás nové pojetí Archimédova zákona v Česku, který doznal modernizaci a zní nově takto. Poslanec ponořený do průseru je nadlehčován silou rovnající se váze průserů, v níž jsou namočeni ostatní poslanci, o kterých to on ví. Tak, Tímhle s tím bych se s vámi rozloučil, popřál vám klidné svátky, pokud možno asi bez politiky a politiků a budu se na vás opět těšit příště. Mějte se moc hezky.